si tě vzít, ty můj zbytku dřív. Thank you.
kam jdeš? Kam filmovat, ne? Zeptej se tam, kde on vyká. Já vím, kde jsou. Když víš, tak víš. Vím, co víš. Já jsem jenom o tom slyšel. A Jarda říkal, já vím kam. A kam jí můžou brát? Tady. Co tady je? Kamkoliv okolí. Montgomery jsme tady. Rozbijte to! Co? Už mám být tvrdý krk chlapec. Mám tady se mou chlákou předtím. Hodí Jorko! A co to bylo? Asi to je nějaký šéf, co má to prezidence. Jo takhle, já myslím, že to je zpívá. Já doufám, že teda všechno tak jako tyhle písničce. Vem si ho. Tak už jsem ti trafou. Prstem si dej za mnou. Já nechci tě znát, ale to ti říkám rovnou. A všichni rovnou, já tady rovnou. Papa, papa. Nefilmuj. Ne. To máš asi od toho. Od toho kouře. Dvoje postele čekají. No tak, to říkám, jsme koupili, že jste vyklad. Kde je nevěsta? Kam ji unesli? Já nevím. Víš, kam ji unesli? Nevím, už jedou. Taky nevím. Teda, já nevím, taky žádný podrobnosti. A kdo ji unes, taky nevíš. To vím. A kdo? Myslím, že teda, že jsem viděla Dášu s Honzou, že s ní odjížděli. Jo a jo, no tak to je asi, no. Jsme tady byli, kde to? To musí vykoupit, ale. Tak ty opravdu, počkej, to ještě lidka, tak ty zůstane. Co je z matky samý, ne? Pořád odbude. Škoda, že jenom. No, ale říkali, že budou pryč. Ale tady je druhý černobílý. Tam, ještě jedno tam bylo, tři byly. Tamhle je. Tamhle. Jezus, to je klážný, malinký. Tady už je cítit mlíko. Máš takovou krásnou barvu. A to má ještě. A kde to má maminku? Tady je to koťátko. No, tady někde mezi nima. Člověk pomalu nevidí, u nás teda. My jsme Pražáce a vidíme v Doupku, tam taky má teda. Je jeden hospodář, Franta Zima, no. To mi připomíná vládí moje. No, když naši dělali na statku, to je vyvážený hnůj, popočtář a to všechno. Mě připomíná všechno. Taky krmili krávy, že jo, a to. Každé ráno jsem šel trošku... Matěj, ale má ten tam nějaký zvířátka? Hejsky dva, vy? Půl jedna doma. Jsme denně měli dva litry čerstvého mléka, čerstvé na dva pejsky, ne? Žádný a kočky a taky? A i taky můžete přijít, no? Taky jo. Ježiš, no tak ty máš věc. Ty máš zvířat teda. A tak pšička. Já se nevím, že jste panu. Jako jak to bych teda chtěl. Někdy u krav. Proč? Cože? Vím, dej mi štěňátko. Aha. No akorát to bylo za komunista, tak to bylo trošku. To je dobrý, protože aspoň si tolik neškrám. Mechanizované ty kraviny, všechno, že jo. No. Ale tak. Je to je na hluboké
To je vaše krabičky, jo? Ne. Kráva. Já byla zase ve Švýcarsku, že když jsme byli na tom, v tom městečku a ono uprostřed vlastně u toho kostela tam běhalo do toho kocí. No jo. Jo, to je malinké. To je krásné. Hezké. My se báli těch vejků. No krásné. Je to je hezké. Malinký. To je jak silnečka. No. A oni tohle jsou zvláštní krabičky. Tohle to taky hezký, to černý. My máme pěkně, my máme jako takovou vazbu, že až jednou budou to, tak my ani nedáme na jako. To říkal on, máte teda hospodářství, máte co dělat teda. A to máte na to lidi nějaký, jo? Ne, to dělám sám, jo. Prodička má i vrátka ještě. Nepojďte malý vrátíček. No teda. Já taky. On tě odsucal. On se natáhl a oblízl mě ruku a jsem se lekl. Bože. On už nás koukal. Tak dej mi ruku. Když si báješ na ženskou, bez nebáješ.
Ta ona fotí? No. Aha. Já to mám. Dívej. Jdeme do kuchyně. Ten je krát. Tak počkej, já jsem ještě detail panenky. Ale. Tam někam. Ale. Moje kamarády. No, tak to je kamarády. Nebavilo, jo. Já jsem říkala, že to má někdo, že to tam labe asi nechtějí. Na 100%. Chtěla. Ještě ty vzala je to. Chtěla by, jo. Na 100%. Ty chtěla. Je to jedno. To je teda škoda, protože mě skáně lidí. Ještě vzala teda. A to nikdo neví. Ona byla taková sedlivka. To byla, že nás byla taková sedlivá, ne? Byla sedlivka, no. Teď se tím byla žena, jak... Jste hodná, že mu to počíte. To ale není na půjčování, to je drahý Ondráško. No, teda. Raz, dva. Takže mi krák na tomhle nebude. To jsem jim udělat i s... Nevypíkni, Bobo. Jsou to lidi, paní Marie. Když mají houfičku, tam máme, nebo jsi jedna houfička. Tě hlava rodiny poslouchá, jako všechny vaše společné cestě života, vaření masopustovi. Nemáte teď nějakýho kamaráda vlastně tady? Ten Martin ten odešel, měl přítelství Evropy, ten teprve zavrdelaný. 10 rad novomanželů. Za prvé, mějte se rádi. Za druhé, důvěřujte si. Za třetí, nikdy si nelžete. Za čtvrté, staňte se pramenem radosti pro druhé. Za páté, ať vás vždy provází věrnost. Za šesté, váš domov, ať je pohostinný. Za sedmé, buďte trpěliví a tolerantní. Za osmé, nebuďte otroky peněz. Za deváté, nepodléhejte hněvu. Za desátky, štěstí a tolerance, totem.
Až přijde ten okamžik, kdy řekneš ano a předáte prstínky navzájem sobě, od této chvíle každičké ráno budeš jí patřit a ona tobě. Kristýna z Babi. Já to budu číst do rána, ne? No, fotila. Já vím, Andříka, to budu číst do rána, jo? Onda. Dámhle ten balet. Je pryč s tou hlavou plešatou. Ne, to ne, ne, to ne, to ne, tady jsi pleškou. Oficiální fotograf, tohle dělá. Něčo. Áňa úplně rozteklá, ani nevím, že kouří. No. To bylo ten kouřem. To nebylo ten kouřem. Viděla jsi to tam? Očima. Marke, to nebý, bude ti špatně. A to má kvůli prdňu, měť, aby to ne. Na společné cestě životem vše nejlepší přeji Jiří. Prase ještě furt točí. Co? Prase se furt ještě točí, to musí být vyšušený, ne? Kýdy, to se postupně. Prší, jo. A dostanou se vaši prstínky malým svatbě. Z celého srdce vám přejeme, je to nejlepší. Hodně zdraví, štěstí. Sedí si. Postali, jak vám vám nevěří. Žijte šťastně, vždy jste mladí a mějte se spolu rádi. Jarmila Špuláková. To je ta zpěvačka desetí. Ten má možná i 18. Ale já se potom budu mluvit. Já ty říká, nebo třeba taková klobok, co má korektokrát ten pintli a musí tam být kytická srdíčko, střetka a ten kund. Prvačka povídá, no, čekajte, kytička, srdíčko, štětka, to vím, ale co to je ten kund? Ono, já nevím, ale můžeš teda říkat, či si ten kund mám stačit ta klobok. Stejný svět, plný je stejnově. Ráno se vstává pět, šetří zbytek cigaret. Najděte u sebe, že rodíš kůže cest. Když někdo naloží kivet, pak si srdce Thank you.
neschoďte to. Maši. Je to takhle, já to tam všechno mají. Vůbec to byl tím nestěl.